Dobré ráno, my jsme teďka po snídaní, jako ještě teda trošku zima, ale vidíte se nám tu mlhu velkou docela. Tady fučí. Jdem se kouknout na bazén, jestli už je to tady. Vidíme. Jo, je, tady je krásně teplo. Jo, je to teplý. Jdeme do... Ale beru si sebou mikinu. Jo, já taky, protože je hrozná zima. To je vejška. Ježiš. Tak jsme si šli zaplavat do bazénu a ta voda nebyla tak teplá jako včera. Takže jsme byli úplně zmrzlí, když se vyšlo ven, kde je ještě větší kosa, tak jsme úplně byli omrzlí. Tam se tady zabalil hezky. To má miminko, tětíče bublaný. Tady něco taky notebookuje. Já nahrávám videjko ze včerejška. Takže ještě 23 minut a uvidíte ho. No. Na to, že to je tak velký video, tak se mi to tady má nějaký rychlej upload a nahrává se mi to jenom hodinu, já jsem čekala tak 5. Takže za chvilku bude videjko a my zatím budeme chvilku relaxovat, trávit snídani a čekáme, než venku opadne mlha, aby jsme mohli jít na tu rozhlednu a pak asi na Baranov. Tak to je náš plán. Jdeme na rozhlednu, moc schodů bude. Udělás? Takže teď jsme byli na vyhlídce Rumburák a jelikož tady moc fouká, tak už jdem dolů a nevím, co dál budem dělat. A jelikož mi vždycky někam utekla, tak půjdu hledat. Počkejte, něco se tady ozývá. Ah, tady takové to malé. Prýdavé. Asi takhle to vypadá. Už jdeme dolů, protože fučí. A tady ho máme. To ani moc rozvrkočená nejseš. Akorát. Ideálně rozvrkočená. Tak jsme šli na jídlo, k tomu malkou nebo obrovskou porci. Teplo, to je pro dva lidi, nesnad. Tak já jsem si dala palačinky, krásně se šláčkou, mňam, mňam, mňam. A samozřejmě zunku. Tak už jsme dorazili na Vranov, tak jdeme teda na ten most. A co to byla taky zase taková hodně klikatá. Ale je tady hezky. A voda tady není tak zelená. Voda tady je docela jako dost čistá. Na lodičku. Co dělá tomu psovi? Takový obrovský klacek, podívej, ten pes.
A tam máš tu hráz, jak jsem ti říkal. Jo, tam je hráz. Jak tam je přehrada. Jo, dívej, ten nový barák, ten se tam vůbec nehodí. Který? To nevidíš. Ne. Takový dřevěný celý. Tam ten, a jo. Takový ten moderní. No. Tady tenhle dělá, to zkusím si přijít. Tady tenhle ten už. Tak, už jsme dorazili k přehradě. Je to strašná hloubka. Víš, co bys to dělala špatně. Tady. Za to mikem jdeme? Je hrozně málo vody. No, jakože to bylo až semka. Si... A dívej, tam no, teď je to i mokrý. Ta... To bylo až pod tam. Pod to určitě bylo. Ačkej, jasný. Tamhle vidíš ten pruh bílej, tam musela být voda. No, úplně vyschlý. No, to rozhodně. Jo, tady bych se nebála, že něco chytnu. Možná. Nemáš tu cukrovat, jo? Tam ju prodávali, ne? Tam, jak jsme viděli. Nevadí. Tamhle vidíme most. Tady vidíme mýho modela. To je strašně vysoko. Já, ale tady krásný výhled. A mě úplně děsí tady ta hloubka. Fuj, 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 mě se z toho dělá špatně. Ještě tady, nějaká děura. To je fakt hnusný. Já si úplně představuji, jak mi tam padá ten foťák. Oh. Hrozný. No to taky, ale vůbec je to hnusný. Ale krajina je česká. Tak, teď jsme dorazili, teda jsme v kempu Vito, v kousek odsaď. Tady máme výhled na Zornštejn, tam teďka teda jedeme. Tady je to krásný. Takže jsme už přijeli ten most a už jsme na hradu Zornštejn. Ta na zřícenině, sice mají, píšou tady hrad Zornštejn. A jdem to jenom tady tak omrknout, protože si myslím, že brána na Zornštejn je zavřená, ale... Myslím si, že to je neděle a už je docela dost hodin, tak... Uvidíme, no, zkusíme to, a když tak jenom tak koukneme a pojedeme zase dolů. Chceme vyjet na to, na konečně do penzionu a už chceme jít do ty výřivky konečně. Tak už jsme tady v tom hradu, ale asi je to zamčené, no, takže no, stačí takhle. Je to zamčené, ale ukáže nám, jak to tam vypadá. Že tohle jsou zřícení hradu Zornštejn. Tam nějaká lávka. Tak. Takže asi takhle přes mříže vám ukážu, jak to tak vypadá, no. Nemůžeme se tam dostat, no už je zavřeno, no tak. Nevadí, tak mi stačí i Takže jdeme zase zpátky a koukneme se, jak to bude vypadat. Jako cesta sem na Zornštejn byla zajímavá, protože jako, jak to říct, no, taková úzká, malá, museli jsme se zeptat nějakých si Němců, jelikož já moc neovládám angličtinu, tak poradila Lucka a zeptala se, jestli zde můžeme jet autem. To nevadí. Tak jim to aspoň můžeme ukázat takhle, tak. A další. No, já jsem nezakoupil náhodou, takže tady zde můžete vidět hrad Zornštejn. A je to otevřeno do 5 hodin, hele. To už asi po páté, co? Už je 6, ne, skoro. Nevím. Fotila jsi mi to? Jo, i tebe. Ty jak bloguješ? No, proč mě fotíš? Já nechci, abys mě fotila. Tak co, jdem k autu zase? Jo, tak jedeme, jdem do výřivky. Jdeme do výřivky? Jo.
A tak můžem, nebo můžem mít, víš kam můžem mít ještě, na ten most, a z toho mostu si to vyfotit, nebo nechceš už? Tak to jsme si teďka vyfotila, nebo už natočila. Tak. Já vám ještě něco ukážu, to jsme vám neříkali. A teď vám ukážeme takový překvapko, proč jsme na Vranově natočili jenom jeden snímek. Nebo jeden klip. Pak jsme to tak nějak jako utli. Jakože tak utli a pak jsme vám začali točit až na tom mostě. Tak vám ukážu, co se vlastně stalo, proč se přestalo točit, protože, no, jak to říct, no. No, vlastně se nám přihodila jedna situace, nevím, jestli jsme to v tom videu říkali, nebo neříkali. No, chtěli jsme jít prostě na loďky a... Chtěli jsme jít na loďku a... Jsme si jako vzali musím vám vesla, všechno, vyjeli jsme a bohužel na demonstraci mých kalhot to dopadlo asi takhle. Do jak to jde vidět, ta tmavší část je mokrá, protože... Ještě celý, no. Jak foukal vítr, tak se nám nepodařilo, nebo spíš Lucce se nepodařilo. No, protože jsem nedokázala odveslovat někam. Pryč, se nám nepovedlo pak, to odveslovat. Pak nás vítr zanesl až do lodí, narazili jsme tam do všech lodí. Takže nám musel pomoci jeden pán a... Musel se nemohli odlepit, já to řeknu nějak rychle. Tomovi pak řekl, aby se skočil do vody, takže on si celý zmáchal kvůli mě. Takže mě odtáhl s loďkou až na to molo, kam jsme zaparkovali a šli jsme a já jsem musel jí převlít a jako nebyl jsem naštovaný zrovna, jako že by mě to vadilo nebo to, ale... Nebylo to příjemné. Není to příjemné, když člověk musí v kalhotách a skočit do vody a prostě vyzout si boty, ponožky a skočit do vody a odtáhnout loďku až na břeh. Moc to není příjemné. V kempu jsme netočili proto, protože tam bydlela Tomova kámoška, tak jsme se šli s ní na Nimču a pokecali jsme. No a tam se nám stala další příhoda, není to dneska toho málo. Když přišla, tak jsme chvilku kecali a spadl jim tam strom, který prej už křupal, takže tam museli hasiči, takže jsme čekali, než přijedou hasiči. A my jsme se tam nemuseli s nimi někde vyhýbat v těch zátočinách. No? Protože ty uličky, nevím, jestli to půjde vidět. No, je to takový. Ty zatáčky jsou jakože docela dost takový, jako když vám to ukážu, tak není to moc jakože příjemný tam jezdit mezi skalama a vypadá to asi takhle, ty uličky jako dvě auta se tam fakt jako nevyhnou. Moc ne. Určitě ne. No, takže my teďka jedeme teda zase do našeho penzionu. A pak tam zase ozveme někdy. Tak jsme nakonec na bazéně, ale na Vířivce, protože jsme nebyli vlastně objednaní, tak jsme zkoušeli jako jak se máme objednat, takže jsme se objednali na zítra na 11. hezky dopoledne po snídanice. A teďka teda se tady plaveme, že máme bazén pro sebe, krása. Takže jsme si tady pěkně plavali a tady vidíte pěkně uplavanou Lucku. Jo. Tady blbnula. Krásná příjemná voda, ale už je tady trochu zima, jak jsem nesvítí. No, pak koukejte, jak to tady tak vypadá. Tady takhle posedáváme pěkně a na těch kachličkách ležíme. A jelikož Lucka moc nejedla, tak se půjdeme za chvilku najíst. Tak už jsme na pokoji, dala jsem si obrovský smažák, ani jsem ho nedojedla, takže to mi pomohl. A teď už jdu, stříhal se vlog ze dneška, uvidíme, co se nám tam nakupilo. Bože. Špatýlko, jsi žlutá. Já jsem v nějakým činění. No, tak. Tohle teda pro dnešek všechno, zase se s vámi těšíme u zítřejšího vlogu, se krásně a ahoj! Ciao.